V roce 2012 byl rock v katastrofické pozici. Vlna hip-hopu a komerčního punku jej naprosto vytlačila ze světa. Představitelé těchto nových hnutí se dostali na vysoké mocenské pozice, což vedlo k takzvané hudební diktatuře. Rock a metal se staly takřka ilegální. V rozvojových zemích bylo dokonce několik fanoušků tvrdé muziky zabito. Pozice rockových a metalových fanoušků nebyla lehká. A tehdy se společenstvo několika odvážných mužů rozhodlo oživit jedno společenství. Společenství, které bylo kdysi tak silné, že zajistilo roku výsadní postavení na slunci. Ale aby toto staré společenství mohlo fungovat, musí nalézt schopného vůdce. Naštěstí, kde si ve střední Evropě žije přímý potomek zakladatele této společnosti. Společnosti, která kdysi změnila svět. Jsi toho, jo? Nenechám. Jestli zase začne trvat, tak ho položte na postel. Jdeme žez na ruce? Třeba. Těžké pás. Sávej, co chcete? Uklidni se, nechci ti ublížit, jsem šutrák. Jistě víš, že tvůj otec a děd poslouchali? Drž hubu a poslouchej mě. Musíš nás zachránit, musíš zachránit roh. Tak jako to, kdy jsi udělal tvůj děda? Můj děda. Ano, tvůj děda, John Slezák. Jak víš, jak se jmenoval? Vím to všechno. John Slezák, v roce 1948, 15 si koupil kytaru. 1978 emigroval do Anglie. Poté prosul jako mecenáš roku. Fakt, jak to víš? To není všechno. Ten, co ti zde posílá. To je dědová kazeta. Já myslel, že je v muzeu. Byla, dali mi ji pro tebe. Pomůžeš nám zachránit rok? Prosím, musíš být novým rokovým spasitelem. Já nevím. Musíš se rozhodnout. Buď to si vezmeš tuhle tmavě fialovou pilulku a půjdeš s námi, anebo tuhle světle fialovou a na všechno zapomeneš. Tak třeba, anebo... No a jaká jí mi dovol, abych ti představil Trinityho a Vrityho. Pojďte sem, ocasi. Těším mě, já jsem. Tvoje jméno není důležité. Oteď, jsi headrocker a nikdy jinak. Ale ti dva nevypadají jako nějací rockeři. Ano, nevypadají. Ale jsou jedními z nejvěrnějších. Musí splnout s davem. Budeme tvými učiteli. A jak bude výcvik probíhat? No, to bude jednoduchý. V první fázi ti trošku upravíme pokojíček, budeš půl roku poslouchat správnou muziku, no a pak se uvidí. To je v pohodě. A jak to myslíte, že mi upravíte pokoj? Takhle. We'll be right back.
Ano, a teď hudba. Je to jenom pár kapel, který musí za ten půl rok poslechnout. Tak co tady máme? Moc toho není. AC/DC, Limp Bizkit, Iron Maiden, Motorhead, Megadeth, Status Quo, Škvor, Kabat, Motorhead opět, Deep Purple, Led Zeppelin, In Flames, Metallica, Jimi Hendrix a toto je bez popisky. A to je Apokalyptika. To je všechno? Ano, všechno. Poslouchej pozorně a za půl roku nashledanou. Připraven na výcvik. Vem si osobní věci a vyrážím. Osobní věci? Jo, osobní věci, čím myslím? Ručník, mýdlo. Mýdlo nevedu, kartáček nemám. Jak to? No, hlavně si zapomeňte tu kytaru, věď, to asi. Jsem připravený. Dobrá, odcházíme do našeho tajného střediska. Neboj, není to daleko. Tak jdem. Abych nezapomněl, já se nyní rozloučím. Musím letět do Londýna. Bude zasedat roková rada a Steve chce vidět, jak jsme na tím s tím výcvikem. Brzy nashledanou. Steve? Jaký Steve? Steve Harris. Steve Harris? Jo, Steve dělá teďka na oddělení prostě z veřejnosti. No, teda vlastně to taky bude tvůj budoucí podřízený, možná. Tak ho zase zvedneme, no. Pojď. Tak jdeme, chlapče. Tohle je naše výcvikové centrum. Tohle? Jasně, nezdá se to, ale máme tady to nejlepší vybavení. A kdy teda začne výcvik? Hned. Sundej si triko. Já? No já nevím. Dělej, sundej si ho. Ne. Dělej! Obleč si tohle. Co to je? Tričko. A tohle. No dělej, my máme na to celý den. Tak, už jenom jednu drobnost. No, to možná není nejlepší nápad. Jdu vám takhle po lese a je... Prosím. Cože? Haló? Kdo to byl? Ty jsi dával moje číslo své babičce. Cože? Ježíš, ta stará rachejtle se mi zase musela hrabat v mobilu. A určitě si přečetla všechny moje SMSky. To mě nezajímá, má moje číslo. Jdu tam. Tak, můžeme začít s výcvikem. Teď tě naučím jednu z nejdůležitějších věcí. Jakou? Pozdrav. Pozdrav? Jo. Cože? Pozdravem se totiž odlišíš od ostatních a všechny máničky, co jsou trošku zasvěcený, poznáš, že k nám patříš. Ten pozdrav je celkem složitý a dá se naučit. Dívej, jo. Juch! Jak tak? No. Juch! Vidíš, tak se to zopakujem. Juch! Juch! Tady jucháte šohaj!
Učíme se zdravit. Co jsi dělal s babičkou? Trošku se mi upravil paměť. Až tak. Klídek, jestli klepne Pepka nebo já, to už je jedno. To je taky pravda. Kurník té hodin. No, velice budeme pokračovat zítra. Dobrou noc. Moment. Kde mám jako spát? Tamhle. To je všechno. No tak si zvykaj na plní podmínky, ne? Dobrou noc a spí suše. Dobrou. Je ti něco? Držu ho a naprav mě. Jak ses vyspal? Bezvadně. Tak to je skvělý, můžeme začít s výcvikem. Jestli si můžeš opravdu něco naučit, tak je to ovládnout tu věc, tu zbraň, která vybojovala tolik rokových bitev, který si ani nedokážeš představit. Myslíš ručník? Ne. Myslím. Kytar. Jo, no a podívej se, opět, takhle. To dám. A hele, základ, no prostě takhle tady robí, čupo, jo. Ty a... mlč. Až z Anglie jsem přiletěk jenom kvůli tobě. Největší žijící je kytarová legenda na světě. Slavný Jerry Givney, aby ti něco málo naučil. Jerry Givney? Ano, Jerry Givney. Prosím, mistře. Mistře? Kde je ten vůl? Víte, páři sere, jak bych vám to... Mlčte, teď vás nepotřebuji, potřebuji toho debila, co hraje toho Givneyho, kde je? A to právě hrajete vy, pane režisére. Ano? Ano. No já to pochopitelně vím, pouze jsem vás zkoušel. Hello, boys. Vítejte, mistře. Very good, který debil tady rozdil ten ketchup. Já to učím. Je okej. Dobrý den, mistře. Dobrý den. Tady je váš žák. Oh, really? No, nakonec. Sympatický vodič. Proč no? Oh, really? Kytaru? Proč no? Dobře, takže opakujte pro mě, mladí muži. Skvěle, mistře, skvěle. Oh, thanks. What? Vy drzone, vy si myslíte, že jsem more než, vy jste more než já? Dívejte, dívejte. Do prdele. Dobře, tak vy na kytaru umět líp než já, bač, já vám něco ukážu, co vy nám old mistr nikdy nemít. Ne, mistře, my si poradíme. What? Vy mě vyhazujete sami? Sami si poradí. Nasledanou, mistře, nasledanou. A pozor na ten keramiku, ano. Od té doby, co mu manželka utekla s 50 centem, je nějaký divný. Ten hlboký je nějaká nemoc. No a co budem ty dělat? No. Vypadá to, že jsi až moc velký talent, že víc si nepotřebuješ, takže přejdeme k závěrečné fázi. No? Už? Už? Jo. Už. Musíš se totiž naučit zastrašit nepřítele. Nepřítele rokové hudby. Jde o to, aby se zastrašil psychicky, ne fyzicky. Nesmíš použít žádné násilí. Ono to ještě bylo od někoho po geboni, to umí každý. Chápeš? A jak to mám udělat? No, vyzkoušíme si to v praxi. Co je testovací subjekt? Já? Jo, ty! Jsi dělal to už vysvět, přiveď si jednou práce! Přiveď si jednou sám! Hele, moc si nevyskakuj, nebo uveřejním to tvoje tajný video skoupené na YouTube. Už jdu. Pane. To je svině! Od někoho chytro! Ježiš, už jde for me. Blood in my dog and I can't see. I'm trying to be what I'm destined to be. The niggas trying to take my life away. I put a hole in a nigga for fucking with me. My back on the wall, now you gon' see. Better watch how you talk when you talk about me. Ah, dude, to bylo drsný, ten letěl.
Už je potom? Jo, vylez, bylo to perfektní. SMS-ka. Aha. Nabíčka. Do prdele. Se. Opeři osvětěli město v sektoru C3. Tyhle, to není možný. Tam měli vysilnou posádku. Zrádce v našich řadách. Než stačili odhalit velitel, už byl dál mrtvý. Přežil vůbec někdo? Přežili dva metalisti. Musíme zaútočit co nejdřív. Tak na co čekáme? Jdeme. Pravda, jdeme. Jdeme. Hendrix nám pomáhej. Ty vlake, vůd to tady vytíra. Aha. Metalka a Marek Duší. Dar. Tak jaká je situace? Tak úplně obsadili tamhle to město. A vypadá to, že ho takhle chce nedají. Ano, vrátil jsem se. Ty vole, to je hříč. Cože? To je nějaké drzé, ne? Ty vole, já myslel to město. Aha. Jdu tam. Počkej, to jako sám? Třeba sám. Počkej, jdu s tebou. Já samozřejmě taky. Jdeme s váma! Tak já taky. Nevím nakopat prdel! Rozdupat kšeltovky! To se nevím záda! Ukázat jí, že metal ještě neumře! A od té doby už je nikdy nikdo neviděl.